Přijde mě na tom zajímavý, že, že, vlastně víme všichni, jak žít. Víme to, co v naší tradici hlásal třeba ten Aristoteles, který já ho hodně těžím, který dobrý život definoval jako něco, čemu říkal eudaimonia, dobrý duch. Definoval to jako život, když žijete v souladu se svým vnitřním nastavením. zkuste uvědomit, jak moc žijete v souladu se svým vnitřním nastavením kdy ten život gro toho života trávíte tím, že tvoříte něco užitečného pro ostatní, co tím, že je to užitečný pro ostatní, tak vás to naplňuje, protože jsme společenský druh a tvoříte to v obklopení lidma, který máte rádi. A žijete podle univerzálně uznávaných cností. To znamená, nelžete, nekradete, jste velkorysí a takový ty hezký věci. Takhle máme definovaný dobrý život v naší tradici. Žijete ho?